No tak. Co tady jste? No to mě poser! Všetci peká. To, co jste právě viděli, je už skoro rok starý. 11.5.2018 jsem na svůj kanál nahrál video, který jsem pojmenoval 100 000. Jo, to video jsem pojmenoval 100 000 a bylo to o tom, jak jsem překročil 100 000 odběratelů. Měsíce utíkaly, křivky mých statistik šly rapidně dolů a jo, já jsem se během pár měsíců dostal na nějakých 97 000 asi odběratelů a tam jsem byl zaseklý strašně dlouho. Nicméně všechno se v posledních dnech otočilo a já jsem během týdne nabral asi 1500 nebo 2000 odběratelů zpátky. A jo, já jsem zpátky na 100 tisících, tyjo. Byl teda květen minulýho roku, což je mimochodem za nějaký měsíc a půl. Rok to bude, za ten měsíc a půl. A já jsem si řekl, tyjo, tak mám 100 tisíc, udělám něco speciálního, takže půjdu ven, jo? Šel jsem ven. Tomu, nevěřili byste tomu, ale v tomhle se lítali komáři, jo? Jo, a snažili se mě sežrat. No. Mohl bych si představit, že teďka přebírám Oscara a mohl bych tady přeříkat nějaký několikaminutový proslov děkovací, ale já vám jenom bezkrátce poděkuju, protože si opravdu... Hej, já to dělám furt v poslední době, ale tohle video je k tomu určený. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za veškerou podporu, který se mi od vás v posledních dnech dostalo. A opravdu říkám dnech, protože ještě před dvěma týdnama jsem prostě nedělal vůbec nic zajímavého, já byl mrtvý kanál, se dá říct. Ale opravdu v posledních dnech se toho hrozně moc změnilo a já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat. Jsem strašně rád, že se vám výraz Brawl Stars líbí a je mi naprosto jasný, že tenhle ten kanál si prochází změnou, což vidím já, což vidíte vy. A je to přechod na tvorbu Brawl Stars. Nechci úplně dělat tu chybu, jako jsem udělal minule. Největší problém byl asi ten, že moje tvorba nebyla rozprsknutá, nebyl jsem prostě let's player nebo něco takového. Já jsem byl prostě ten týpek z Clash Royale. Takhle mě všichni znali. Jakmile jsem natočil něco jiný než Clash Royale, skytal jsem neskutečnou bídu. Všichni na mě byli hrozně zlí, protože prostě viděli něco, co nebylo z té hry. Nevím, jestli tomu dokážu zabránit i v budoucnosti, ale je vidět, že Brawl Stars vás extrémně baví, takže vám to samozřejmě dopřeju a dopřeju to i sobě, protože Brawl Stars mě momentálně hrozně baví. A videa z Brawl Stars budou a bude jich strašně moc. Ale zároveň se trošku bojím, abych si kanál nezaložil zase jenom na jedné hře a kdyby ta hra skončila, abych neskončil s ní. Což by bylo docela špatný. Jakmile se youtuber fixne na jednu hru a teda exne, tak je to prostě v háji. Dobrý by bylo, kdyby mi napsali z YouTube, že jsem dosáhl 100 000 a třeba by mi poslali na vyplnění formulář o zaslání nového YouTube buttonu, jo? Protože už jsem zase oficiální holder tohohle z toho, takže díky bohu, už se nemusím bát, že mi to někde vezme. Ještě poslední věc, kterou bych chtěl asi říct, teď mi něco spadlo do oka, to není ono. Tak, pamatuju si to období, kdy jsem neustále odcházel z YouTube, vrátil jsem se po nějaký týdenní až tý dvouměsíční pauze, ono těch pauz bylo víc, natočil jsem něco, co se nikomu nelíbilo, pak jsem zase utekl, pak se zase vrátil, pak zase točil video, že jsem zpátky, takhle jsem to udělal asi třikrát a měl jsem z toho fakt už depky, já už jsem byl tak blízko k tomu, abych s tím seknul úplně, protože prostě nic se nedařilo. A pak jsem si prostě jednoduše řekl, hele, natočím Brawl Stars a pokud to nevíde, tak už na to kašlu. Jenže Brawl Stars mě chytlo. Brawl Stars chytlo celý svět, Brawl Stars chytlo pochopitelně i vás. A vidím, se začalo dařit. Doufám, že vás moje tvorba bude bavit i nadále. A doufám, že si koupíte můj merch, protože jako... Mohli byste se snažit víc. Fakt jako, ne, prostě tohle video je speciální, asi speciálně vyhradím čas pro propagaci merče. Tuhle věc si prostě běž koupit, jo? Podívej se, máme i náramky. Tohle všechno najdeš pod prvním odkazem v popisku, tak tam koukni a kup si to, protože prostě... Já jsem na ten merch tak pyšnej a vydával jsem ho nějak v souvislosti se 100 tisícem a... Ale třeba video o tom, kde jsem představil merch, se mi hrozně líbí, jo? Pokud se na ně budeš chtít podívat, je taky nějak tak rok starý, ale je vážně skvělý, tak ho najdeš tady někde na kartě. A jak říkám, tohle všechno ode mě asi opravdu všechno. A ještě jednou vám děkuju. Děkuji vám za všechno, moc si toho vážím. Byl bych rád, kdybyste lajkovali, komentovali a podporovali tak, jak tomu bylo doteďka, nebo ještě líp, protože je to už zase skvělý, tak jako dřív. Děkuji vám moc za všechno. Mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa. A doufám, že přesáhnu 102 000 odběratelů, protože to bylo největší číslo, kam jsem se kdy v životě dostal. Pak už to šlo jen dolů. Čau. Zdá, že jsem se ostřelil.